Vítěze českého derby alias derby hlavního města Prahy Jerryho dekoroval pan radní hlavního města Prahy Jan Chabr. Jak se vám líbilo letošní derby? Tak musím říct, že to byl strhující zážitek s ohledem na tu vyrovnanost jednotlivých koní a jezdců. Hlavní město Prahy patří momentálně k hlavním partnerům českého klusáckého sportu. Do čeho to zapadá? Hlavní město Praha tedy podporuje i ty, řekněme, menšinové sporty, nebo ne ty úplně masové? Je to tak, my se snažíme tu podporu diverzifikovat i mezi další sporty, kam patří klusácký sport. Co se týká letošní velké ceny Prahy, tak my jsme přispěli dotací ve výši 260 tisíc korun českých. Myslíte si, že i do budoucna mají klusáci šanci zůstat mezi těmi podporovanými sporty? Určitě je výrazná tlačenice. Tak ta tlačenice je obecně vždycky velká, nicméně ty grantová pravidla pro udělování peněz do sportu jsou zatím nastavována tak, aby se dostaly na tyhle ty menší sporty. Já osobně koním fandím, proto budu rád, když tomu bude taky nadále, a je to o tom, aby i menší sporty v Praze dostávaly takovou podporu, jako dostávají ty masové, třeba i divácky více atraktivní. Děkuji. Děkuji. Děkuji.